Strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak máme narýsovat? Narýsujte úsečky AB a CD tak, aby délka úsečky AB rovná se 6 cm a délka úsečky CD rovná se 8 cm. Začneme náčrtem a ten bude velice jednoduchý. Takže máme narýsovat dvě úsečky. Náčrt je od ruky. Jedna, AB a druhá CD. Tak a tahle má měřit 6 cm, takže já si to sem napíši. Tahle má měřit 8 cm. Vím, co mám dělat a pustím se do konstrukce. Tak, k tomu potřebuji pravítko. Přímá čára, krajní bod A a Přiložím 0, 6 cm, doporučuji krátkou čárku, odložit pravítko a prodloužit B. Takže já tady zrovna provedu zápis k téhleté úsečce. Délka úsečky AB rovná se 6 cm a narýsuji druhou úsečku. Tak. To už nemusím tolik komentovat, protože tomu rozumíte a umíte to. Délka úsečky je 8 cm. Tak a i hned pod to provedu zápis toho, co jsem narýsoval. Délka úsečky CD rovná se 8 Centimetru. Fajn, takže Ačko bychom měli za sebou. Jdeme do úlohy B. Narýsujte úsečku KL tak, aby délka úsečky KL rovná se 56 mm a vyznačte bod R, který neleží na úsečce KL. Tak to si pro jistotu narys, načrtneme. Takže náčrtek. E, úsečka KL o které víme, že měří 56 mm a bod R, který neleží na té úsečce. Výborně. Konstrukce. Tak. Přímá čára. Krajní bod K. L je vzdálen 56 mm, to znamená 5 cm a 6 mm, takže tady 56. Výborně a bod R, který neleží na úsečce. Zápis, čili narýsovali jsme úsečku, jejíž délka je 56 mm a bod R, který na této úsečce neleží. Výborně. Fajn, takže jsme si trošku procvičili měření a rýsování úseček, no a ještě jsme si zopakovali bod, který neleží na úsečce.